Zdravím vás do vašeho videa. Hranoly tady mám stáhlý od včerejška, takže to už bude perfektně zaschlý, zatvrdlý a můžeme se vrhnout na to povolit. Naštěstí tyhle vypadají dobře. Nejdřív tady oddělám, odstraním to lepidlo, kde mi tady jako přebývá. Hlavně někdy dlátem proti ruce, to už známe. Teď se zase nachystám oblouvku. Teď těch hranolů orovnám jednu stranu na všech, co jsem teďka slepil, a potom to protáhnu tak, aby byly všichni stejně široký. Teď jsem si orovnal vlastně tuhle ty strany. Snažil jsem se, aby to bylo pokud možno co nejlépe takhle v úhlu. Jo, netvrdím, že to je dokonalý, že samozřejmě není to ono, jo, ale je to pokud možno co nejlepší se mně povedlo. Rovinu jsem si kontroloval 2metrovou vodováhou, takže taky by to mělo být relativně v pořádku, a v tuto chvíli to protáhnu na stejnou tloušťku, vlastně na vejšku, aby to bylo všechno úplně totožný, rovnoměrný, a tím budu mít víceméně polotvary hotové. Jdeme na to. Teď máme nachystaný polotvary. Tady jednu jíznu na půl, bude spodek vršek, bok, dveře, bok, futra, vršek, futra. Tohle protáhneme na 10. Teď se nejsem jistý, kolik jich budu potřebovat na ty výplně.
teď jsem si to musel trošku promyslet a trochu to tady přebrat, jo. Udělal jsem si tady v 1:1, jak to tady chci mít udělaný, jo. Vlastně tohle bude šířka dveří, v mém případě to bude 6 cm. Rozhodil jsem to tak, aby tady byl 1,5 a tady to vychází teďka nevím 2,5 a 2,5 asi necelý. Jo, tak 2,3, 1,5 a tadyhle to budou obložky. Původně jsem měl, že budou menší, ale nechce se mi to už zbytečně jako zmenšovat. Nechám to takhle v ty šíři. A podstatný je, že díky tomu, že jsem si tady udělal ten náčrt, už můžu dopočítat a dovyřešit, kolik čeho budu potřebovat. Takže teďka potřebuju tohle dát bokem. Tyhle vlastně tyhle všechny, ty říznu na půl a slepím si ještě 2 dvojitý, abych měl tady dvojitej, tady dvojitej, tady dvojitej a tady dvojitej a tady dvojitej. A budu potřebovat asi 12 těch vložek dovnitř. Ideálně radši udělám jednu navíc. Jo, takže tohle můžu dát teďka bokem. Vidíte, jak to je krásně rovný? Sám jsem překvapený, jak to vychází. Tak, tohle si nechám tady. Podle toho se budu už držet a tohle to teďka musím rozřezat na půl a budu potřebovat 12 takovýchhle kusů, které budou potom složit jako výplň tohohle z toho. Ty potom ohobluju z obou stran a potom vymyslím, jestli tam udělám drážku nebo co s tím provedem. Tak. Mělo by to být něco přes 2 metry. Tak to dáme třeba na 103. A řízneme to. Tak, teďka tohle si dám okem a tyhle 2 kusy zase slepíme dokupy. Jsou to jenom 2 kusy, takže to by mělo být v pohodě. Než mi tohleto zaschne nebo zatvrdne, tak já si budu pracovat s tím ostatním. Na tomhletom a na těchto těch kousech srovnám jednu stranu, protáhnu to na stejnou šíři a tohle udělám potom zvlášť, ať na to zbytečně nemusím teďka čekat. Protože pravděpodobně pojedu pryč, tak ať mám aspoň něco hotového. Teďka mám tady nachystaný tyhle kusy na tuhle výplň. Tady se mě lepí tyhle, co budou zesílení. Tady jsem si udělal ještě v mezičase pro jistotu jeden navíc, protože myslím si, že jak to zeslabím, že by mě jeden chyběl. A teďka, mezi tím, co mi tohle bude tvrdnout, tak bych se mohl vrhnout tady na ten rám. Protože materiál tady na to už mám nachystaný, že bych udělal tyhle drážky. Takže si to takhle poměřím a vyřežu. Tak, nejlepší se mi to bude nastavovat na tom nejmenším kousku. A nejdříve si označím stranu, která bude ta pohledová. Já budu brát jako pohledovou tu zvenku. Tady si to označím. Tady budu mít vrch. Takže budu potřebovat řezat 2,3 na výšku. Jsem decentně nervózní.
Nic, jdem na to. Tak, první drážku mám, to je tato a jak vidíte, to je úplně super, jsem spokojený. A teďka uděláme ještě tu druhou, jo, zase tady půjdu ještě hloub a tady to potom vyříznu ještě trochu navíc. A do tohohle toho, jak je tady ta dírka, tak tam chci potom nacpat těsnění, jo, jedno chci dát sem do křídla, sem do křídla a jedno sem do rámu. Doufám, že to bude plnit funkci a hlavně, že to bude vycházet tak, jak si já představuju. Takže teďka udělám tenhle řez a pak udělám tenhle řez. Rám mám vydrážkovaný, ale tohle bude, takhle to bude. Tady v tom bude těsnění naražený. Teďka si zaříznu vlastně na výšku ten rám, což bude nějakých 195 cm v mém případě. A vlastně s nějakým radši nadbytkem, dejme tomu, udělám to radši 196, zaříznout to můžu vždycky. Jo, a rozměřím si tyhle spoje. Budu to spojovat na čep a dlap po třetině. 9 cm, takže po 3 cm to rozdělím. Vám to ukážu. Tak, to říznem na 92,5. Jo. Tady to zaříznem. Krása. Jak vidíte, musím zařezat na dvakrát, protože nemám žádnou pilu, která by měla takovýhle prořez. Ale já si poradím. To není neřešitelný problém. První kous, který dá se říct na čisto. Tak. Teďka říznu ty bočnice. Jelikož vejšku budu dělat nějaký 195 na čisto, tak ji naříznu na 196, ať tam mám centimetr pohora. Jo. Tak jdem na to. Teďka tady potřebuji udělat nějaký spoje a to připomíná útra. Tohle bude pro dnešek všechno. Pokračování v dalším díle. Nezapomeňte dát odběr a mějte se. Čau.